při Křižánky máme jeden unikát a to je místní měna. Tedy platidlo, které platí pouze v naší obci, nikde jinde s tím platit nemůžete. Nicméně je to projekt, který jsme realizovali před 5 roky a myslím si, že je to jedna věc, která tu obec posunula opravdu hodně daleko. Úplně bych chtěl začít od začátku, tak lokální měna je jedním z návrhů, který vychází z našeho strategického plánu zpracovaného veřejností, kde bylo napsané, abychom podpořili místní podnikatele právě formu lokálního platidla. K tomu ovšem máme zde i další úkol, který nám veřejnost dala, a to nějakým způsobem korigovat nebo aspoň eliminovat vliv velkého počtu nemovitostí trvalé na obydlení, tedy chat a chalup, které obci jsou. Ty jsou dneska výrazně větším počtu než chaty a chalupy trvalé obydlené. Tedy je ta správa té obce stále složitější a jeden z těch záměrů byl právě také daný tak, že bychom měli uvalit větší daň z nemovitostí právě na domy, které nejsou využívané k trvalému bydlení. Tento úkol jsme se snažili splnit a bylo to docela těžké. Nakonec jsme přišli na takovou zajímavou kombinaci. My jsme zvýšili daň z nemovitostí trojnásobně, nicméně toto navýšení dopadlo na všechny nemovitosti, nejenom na nemovitosti, které jsou trvalé neobydlené, ale i na ty trvalé obydlené a na další pozemky, kromě těch zemědělských. A to samozřejmě úplně neplnilo ten účel, který jsme potřebovali. Sice do rozpočtu obce přiteklo více peněz, více finančních prostředků, ale stále jsme tím zatěžovali místní. A tak už při tom návrhu na zvýšení té daně jsme hledali způsob, jak to těm místním vrátit a zároveň třeba podpořit i místní podnikatele. A tak jsme přišli s nápadem, který jsme viděli v Rakousku, kde jsou lokální měny celku běžnou záležitostí, a tak jsme se rozhodli, že právě formou lokální měny budeme kompenzovat aspoň nějakým způsobem to navýšení té daně z nemovitostí občanům, kteří využívají se nemovitosti k trvalém pobytu. Jinými slovy, každý rok dostane každý občan, který platí daň z nemovitostí obci, ty 2/3 toho navýšení vráceno právě formou daru, a to prostřednictvím této lokální měny. Lokální měna platí nyní v 9 provozovnách obci Křižánky, jinde se s ní platit nedá, je 1:1 v české koruně a jmenuje se Křižánecká koruna. Je ve 3 nominálních hodnotách, 5 koruně, 50 koruně a 100 koruně. A protože nechceme, aby byla možnost nějakým způsobem třeba padělat nebo naopak shromažďovat si doma a potom s ní přijít s nějakým větším balíkem těch peněz a nějakým způsobem ovlivnit to, jak se s tou měnou nakládá, tak ta měna má omezenou platnost. Končí vždy v půlce prázdnin. V půlce prázdnin se stávají ze všech těch bankovek pouhé suvenýry a zároveň už tou dobou platí nová emise. Nyní připravujeme 5. emisi a o tu měnu je stále větší zájem. Je zájem nejenom mezi občany, kteří si myslím, že ji považují skutečně za něco, čím se můžou pyšnit a kupují si, řada z nich si kupuje jednak tu měnu pro sebe nebo nechává si ji z toho daru, ale kupuje ji pro své příbuzné, známé. A samozřejmě o tu měnu si píší i různí sběratelé suvenýru nebo sběratelé mincí i zdaleka, i ze zahraničí, takže určitá část té emise jde i do prodeje přímo těm zájemcům a nestává se tím oběživem. Jinak máme 9 provozoven, opravdu už ta všeho chuť, měnou můžete zaplatit poplatky na obecním úřadě, můžete si koupit pivo v naší obecní kavárně, případně zajít do obecní prodejny potravin, nechat se odstříhat místní kadeřnictví, případně si nakoupit třeba písek ve stavební firmě nebo u našeho truhláře si zaplatit část výroby oken. Ta měna má poměrně zajímavé grafické zobrazení. Každý rok se věnujeme něčemu jinému tématu. Úplně první téma byly historické pohledy na obec Křižánky. To je vlastně tato emise. V dalším roku jsme se věnovali místním skalním útvarům, které okolo obce jsou a o kterých se moc neví, protože jsou zarostlé lesním porostem, a my si myslíme, že to je jedna z těch atraktivit té obce, které by se mělo vidět. Takže historické fotografie těch skalních útvarů jsou motivem druhé emise. Asi největší ohlas měla emise třetí,
kde jsme se věnovali zaniklému řemeslu, které živilo dříve obec Křižánky, a to pilníkářství. Minulý rok jsme se věnovali naší křižánské návsi, respektive historickým obrázkům z té návsi. Také, myslím, zdařila emise, jinak bankovka je samozřejmě krytá, je proti padělání chráněná několika prvky. Samozřejmě tady holografický pásek, který znemožňuje kopírování, cedinový papír obsahuje vodoznaky a každá ta bankovka má samostatnou, vlastní unikátní číslo. Zároveň tím, že máme i tu platnost té bankovky omezenou zhruba něco přes ten rok, tak vlastně si myslím, že není asi moc možností, jak důvodu, proč by se měly ty bankovky padělat. Jinak samozřejmě nejedná se o bankovky podle zákona o ČNB, což je důležité říci, protože bankovky toho klasického platidla může vlastně dneska produkovat pouze Česká národní banka. Nicméně toto je vlastně cenina, typově ceninová věc, jako jsou stravenky podobně. Ale není to jako stravenka, že by se s tím dalo pouze jednou zaplatit. Máme zdokumentováno, že dochází i k vícenásobnému placení právě touto bankovkou mezi občany. Samozřejmě ke konci toho období, kdy jsou platné, se ty bankovky soustředí zpátky u nás a ta celá emise se vyřadí a stává se vlastně jenom takovým už suvenýrem. A zaznamenali jsme i třeba na Aukru i prodej našich bankovek, což je zajímavé, že i tento paralelní tak funguje. Po 5 letech fungování lokální měny v naší obci mohu všem starostům i starostkám náš projekt doporučit. Je to nejen způsob, jak obec zviditelnit, ale zároveň je to i účinná podpora místního podnikání. Jenom v naší obci každý rok prokoluje touto měnou 200 000 korun.